Co to tady leží? Kdo to tady leží? A kdo se to tady vtírá? Kdo se to tady vtírá? Máme tady Pavlíčka, briketku. Pavlíček, krásný chlapeček, kocourek, který nekontrolovaně vylučuje strejda. Míša mu v tom musí pomoci zmáčknout močový měchýř. Má poraněnou páteř a je to chlapeček, který je úžasný, hodný, milovaný. Má takový zoubeček pirátský tady a tak dále. No a trpí na chronické záněty močového měchýře. On užívá podpůrné prostředky. Je úžasný, krásný, milovaný, zlatý. A ty jsi taky zlatá. Ty jasná zpráva, jasná věc, toto. Toto je jasná zpráva, jasná věc. Tak. A chtěla jsem říct, že nikdy nezapomenu na krásného kocourka, když přišel do útulku, tahal za sebou nožičky a měl oblast vlastně pindíčka, zadečku, nožiček zadních, bříška. Bylo tam plno červů. Tenkrát jsme posílali takové kratonké videjko. Museli jsme se na to vrhnout, obrovský zánět močového měchýře a dostal katetr a musel čůrat přes ten katetr, než se stabilizoval. Ty kuličky měl úplně nateklý, to si to nezapomenem nikdy, jak to všechno probíhalo, jak to bylo u žádného zvířátka. Pavlík vás všechny zdraví, je úžasný. On si teďka často leze i do pelíšku, on je takový borec prostě, takže zase se vám ozve a tak nějak držíme to zdravíčko, ty chronické záněty tam jsou, ale je o něj postaráno, dostává všechno, co má a je to prima kluk, to je jasná zpráva, jasná věc. No a tady je mega prima holčička, to víme. Tak, nazdraví.